Dobrý den, dnes to mám velmi zajímavý přehrávač, je to Dune BD Prime 3.0 a v podstatě je to první přehrávač podle mě, který dokáže převálcovat popcorn C200. Obsahuje Blu-ray přehrávač, perfektní podporu formátu, velmi zajímavé uživatelské rozhraní a také dobrou nabídku konektoru, takže pojďme se na něj podívat. Když se podíváte z přední strany, tak je to zcela tradiční přehrávač, uprostřed je Blu-ray mechanika, není to klasická 5/4 palcová Blu-ray mechanika jako například u Popcornu C200, je tady taková elegantnější, potom jsou tady samozřejmě ovládací tlačítka základní a tady potom je stavový displej. Na přední straně přímo není USB konektor, ten je tady na boku a potom další konektory jsou samozřejmě na zadní straně. Tady je počítačová síť, jedno USBčko, druhé USBčko, takže jsou tady celkem 3 USBčka, samozřejmě HDMI, výstup videa a stereo zvuku, digitální zvuk. Tady je zajímavé, že je tady eSATA konektor, takže můžete připojit rychle externí disk. No a potom tady je 7.1 výstup zvuku z dekodéru, takže stačí připojit čistě jenom analogové reproduktory, nemusíte mít nějaký další dekodér. Když se podíváme na dálkové ovládání, to je takové trošku komplexnější. Tlačítka jsou z měkkého plastu, takže na omak jsou taková spíše mastnější, ale jsou dobře stisnutelná. Rozložení je takové průměrné, bych to tak charakterizoval. Například play a pauze je tady v rohu, dá se na to bez problémů zvyknout. A nabídka funkcí je ale díky tomuto ovládání opravdu bohatá. Je tady skutečně dost dalších zajímavých funkcí, které na tom ovladači najdete a jsou přístupné tady na tom přehrávači. Ale teď se samozřejmě pojďme podívat na to zajímavé uživatelské rozhraní. Právě se díváme na hlavní obrazovku přehrávače Dune BD Prime 3.0. A jak vidíte, ta základní obrazovka je tvořena velkými ikonami. Můžete si všimnout, že tady například IPTV, torrenty, úložiště, internetové rádio a podobně. Co je zajímavé, tady ta úvodní obrazovka je plně nastavitelná, můžete si říct, které položky budou na ní, takže opravdu je přizpůsobitelná. A co tady také můžete vidět, můžete si sem přímo dát síťové složky. Pokud stisknete tlačítko pop-up menu, tak tady můžete buď upravit, smazat nebo udělat novou síťovou složku a ta se zobrazí tady v přímo hlavní nabídce pro snadný přístup k jednotlivým souborům. Nemusíte potom procházet sítí. Dále podíváme se například na základní nastavení, abychom ho měli rychle za sebou. Vidíte, opět je takhle rozděleno do jednotlivých ikonek, ale tam potom v těch samostatných položkách nic moc už dalšího není. Výstup máme na 1080p24 s automatickou synchronizací frameratu, takže také opět nic bez problému. HDMI audio zapnuto, výstup je PCM dekodovaný, samozřejmě to dekoduje i DTS. Tady si právě můžete upravit, jakým způsobem bude ta obrazovka vypadat. Máme tady vybrané ikonky, ale může to být i seznam, který bude vypadat podobně jako tady ty položky na obrazovce pěkně pod sebou, ale ikony jsou přece jen v tomto případě lepší. Výchozí zobrazení složky, opět seznam s doplňkovými informacemi, je to asi ten nejlepší způsob. Opak volitelně ikony, kde ty ikonky jsou o něco menší a jenom prostý seznam, ten rozšířený seznam, jako vidíte, je přece jen o něco lepší. No a nastavení zobrazení obrazovky, opět si můžete nastavit, vidíte, že i home v názvu položky, to se pak ukážeme. A síťové složky, ty, které si přidáte na tu úvodní stránku, můžou být na začátku nebo na konci. Tak, teď se podíváme zase zpátky. Tady ještě se podíváme do toho nastavení pro různé, protože tady si můžete nastavit i kódování. Standardem je Unicode, ale můžete si nastavit kódování titulků 1250 zcela bez problému. Tady nastavení optické mechaniky, automatické přehrávání, to, co tam dáte. Můžete doladit i to
uživatelské rozhraní, je tady forma screenshotu, nevím, v návodu jsem to nenašel, možná byste mohli vytvářet i snímky, obrazovky nějakou kombinací tlačítek, ale není to opravdu to nejzásadnější. A můžete dokonce volit i typ dálkového ovládání, pokud byste jich měli víc. Podívám se ještě do přehrávání. Opět můžete velmi dobře upravit, jakým způsobem se to bude chovat. Což je dobré, že si můžete ten přehrávač skutečně doladit a upravit přesně tak, jak potřebujete. Nyní se ještě podíváme na ty takzvané nestandardní funkce, tady IPTV a internetové rádio. IPTV je velmi specifická funkce tady, protože když to spustíte, tak tam nic není. Spočívá to v tom, že vy si sem do toho IPTV pomocí pop-up menu přidáte složku a přidáte si na USB disk si přidáte nastavení s jednotlivými cestami pro multicastové IPTV. V podstatě byste si to museli naladit přímo na míru pro svého poskytovatele IPTV. Není tady taková ta klasická internetová televize, ale například v Brně Netbox TV by teoreticky mohl jít přidat sem. Mohli byste si sem přidat tu místní IPTV. Podobně na tom i internetové rádio, které také není nějakým způsobem předvyplněné. Opět si sem musíte definovat vlastní seznamy nějakých internetových rádií pomocí cest. Přehrávač vám v tomto směru moc nějak napřed nevyjde, můžete si to ale upravit, dát sem vlastní internetová rádia. Samozřejmě můžete také tyto položky zcela vyhodit z hlavní nabídky, aby tam nebyly. Pak je tu ještě klient pro torrenty, tam musíte připojit USB disk, pak ho můžete nastartovat, ale ten USB disk připojený musí být v Linuxovém souborovém formátu, aby na něj mohl ten přehrávač ukládat torrenty. Já tam teď mám připojený klasický NTFS disk, takže bohužel nemůžu teď spustit torrent klienta, ale v podstatě, pokud chcete, můžete tam připojit externí disk, nainstalovat ho a používat tam torrent. Ten samotný přehrávač se chová jako souborový server. Když budeme procházet sítí, tak tady máme Sambu a UPnP. Podíváme se na Sambu a už je tady vidět i ten přehrávač a můžeme zpětně přes tu síť ho procházet. Vidíte, tady je připojený disk a toto je USB disk, na který jdeme přes tu Sambu, přes tu síť. Takže tímto směrem se dá jít. Pochopitelně můžeme i takhle putovat na klasické servery, které máte v domácí síti. Samozřejmě tady ale je asi to nejlepší, že můžete si přímo dát ty složky z filmy rovnou do hlavní nabídky, nemusíte nikomu vysvětlovat, že je to někde na serveru, prostě rovnou to pustíte. Když se podíváme rychle na filmy, tak ta podpora formátu je naprosto v pohodě, podporuje to všechny MKVčka, titulky a podobně. Tady soubor, ten má takové ty pomocné české titulky, aby bylo vidět jednotlivé kódování. Vidíte, pustilo se to zhruba od půlky, kde už jsem jel. Toto jsou české titulky, můžu samozřejmě titulky přepnout, stisknu tlačítko Subtitle a můžu si tady přímo vybrat titulky v rámci MKV souboru a pak ještě můžu si zvolit nastavení a máte tady posun, synchronizaci, nastavení písma, jak bude velké a pochopitelně můžete si i měnit barevnost pomocí číselných tlačítek, které tam jsou napsané. Takže tímto způsobem jsou ty titulky přizpůsobitelné a jede to naprosto v pohodě. Teď se ještě můžeme podívat například na nějaký soubor, který obsahuje DTS zvukovou stopu, ale samozřejmě, protože je to Blu-ray přehrávač, tak tady v tomto směru nebude nějaký zásadnější problém, protože samozřejmě Blu-ray přehrávač musí podporovat i ty náročnější formáty zvuku, takže by to měl tady přehrát bez problému, vidíte. Takže DTS zvuk jede celku v pohodě. Opravdu po stránce podpory formátu je to
bezproblémový přehrávač, jak vidíte, přehrávač nastartuje tam, kde jste ten soubor přestali sledovat, takže opravdu se můžete velmi snadno vrátit k tomu, co jste dělali. Podíváme se na přehrávání Blu-raye, tam také opět nic zásadního se neděje, samozřejmě ten Blu-ray se může startovat trošku déle než klasický přehrávač. Teď už je tam Blu-ray vložené do mechaniky, nedával jsem ho tam znovu, jenom jsem ho jednoduše spustil a vidíte, že ta prodleva ke spuštění samotného Blu-ray je tak na úrovni těch 20 sekund. Když jsme testovali Popcorn C200, tak tam byly ještě nějaké problémy, konkrétně tady u tohoto disku. Tohle to je Mamma Mia a dal jsem ho tam kvůli tomu, že má právě ty rozšířené funkce U-Control, se kterými Popcorn C200 měl v době testování problém. Teď nemám bohužel Popcorn, abych vám řekl, jestli aktuální problém, už to, aktuální firmware už to vyřešil tenhle problém. Ale tady ten picture in picture funguje v dobře. Jsou tam jenom nějaké drobné nedostatky ve zvuku pro ten picture in picture, kde to tak mírně vynechává, ale je to spíš jenom takové mírně přerušované, dá se to bez problému poslouchat a dá se to používat. Ale vidíte, tady nějaké publikávání občas, není to tedy úplně super Blu-ray přehrávač, občas se tam nějaké takovéto drobnosti objeví, ale přece jen to hlavní tady je. Takže když zapnu picture in picture, abychom to spustili, tak vidíte, že ten přehrávač bude podporovat i nějaké ty rozšířenější možnosti. Tak, vidíte, už tam máme ten obrázek. Takže obsahuje tedy i klasické video a obraz v obraze. Teď jste možná slyšeli, jak je to takové mírně přerušované, ale opravdu je tomu zvuku rozumět bez problému. Každopádně ten přehrávač je velmi dobrý, uživatelské rozhraní mi přijde velmi dobře navržené, je logické, velmi dobře přizpůsobitelné, takže opravdu pokud vám nějaká drobnost mírně vadí, můžete si ji upravit. Možnosti toho přehrávače jsou opravdu velmi široké, takže myslím si, že je to velmi zajímavý produkt, který doporučuji sledovat a určitě ten vývoj tady je velmi zajímavý a je to takový zajímavý přírůstek na tom trhu různých Blu-ray MKV přehrávačů.